Pojďte levě, že chci. Ondro, řekni nám něco do kamery. Co to zaplý, Kubo? Běžím. Ahoj. Čau. Jdem dolů? Jdem dolů, já jsem vysoký. No je to jedno. Luisa je stejně velký. Tak jo, tak je dobrý. A bude víc běhavej. Benco. Kde? Jsme modrý mula. Vašku, hraj. Sám si, jo, Venco, vyvez si to, vyvez to. Vyvez to celý, vyvez to. Majo! Ještě. To je moc. Sám si, kámo, běž a vystřel. Neboj se, Venco, vystřel. Mula. Mula. Běž tam. Dej gola. Indruš, můžeš. Indruš. Hraj, běž, ať hraj. Nech ho jindu. Nedávej. Teď můžeš. Nedávej. Jo, no, kámo. A teď jsem podle mě byl. Já jsem si myslím, že byl. Ještě jindu. Jindu. Já se myslím, že nekusím. Vem si ho, hraj. Teď třeba. Ruka. Neřeknu. Pojďte, kluci, běhejte trochu. Modrý, vole. Slyšíš to? Kovi? Jdi tam, mula! Jsou dva, už nahrávám. Co? Láďo, musíš se představit, každý jsme se museli představovat. Jsem viděl. No, řekni, jak se jmenuješ. Jsem Láďo. Myslíš, že čekáš, že tady odsaď vystřelím? Ven co? Tak mě nechám. Ty pičo, dobrá. Sám. Ne, já jsem mu říkal, že nemusí. On se bál. Prý gol, abych asi platil, viď? Já říkám, ne, to vůbec neřešte. Já taky ne. To jsi chtěl housle? Jo. Šipu, až se vrací, podívej. Ještě, Indus. Šejbo.
Čau kluci. Co mám neřík, chlape? Čau. Čau. Ahoj. Čau. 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 Čau.